Tohle je nejlepší sushi za celou moji dobu. První si nakrájíme okurku, nebo můžete avokáda, takové věci, mrkev, papriky. Druhá připravíme si rýži na sushi přesně. Pokud máte rejžovar, tak to uděláte v rejžovaru, pokud ne, tak to uděláte jak v tom řasu na sushi. Kdo má takový ty formičky na sushi, jako mám tady ve videu, tak je může použít. Ale když je nemáte, tak to uděláte s rolkou a rada nedějte to, když je ta rýže horká, jinak se nám to bude přesně tak jako mě úplně otáčet. Potom to takhle přehnete, jako to dělám ve videu a bude to držet. Vezmete si takovou kulatou věc, na kterou to zatočíte, aby to mělo kulatý tvar, nebo s rolkou uděláte prostě rolku, to je jednodušší. Teďka to nakrájím, ten první kousek nějak nejde, to je jedno, ten první nikdy nejde. Ty další už jsou ale lepší, tak teďka další a další a další. A to pořád opakujete. Potom to dáte na talíř a můžete chutnat. Ještě si k tomu můžete dát třeba sojovku a nebo wasabi, nebo jak chcete. A musím vám říct, je to fakticky dobrý, je to fakt mňamka. Určitě si to udělejte doma a hodně štěstí s vařením. A děkuji, že jste sledovali naší rychlobaštu, nebo baštu do 10 minut. Děkujeme. Dejte like a odběr. Čus.